Jak postupujeme při koupi auta v Německu? Většinou si nejdřív vše obtelefonujeme, aby jsme zjistili, v jakém auto je stavu, jak bylo servisováno, kolik mělo majitelů, jestli jsou v pořádku všechny papíry, protože potom by bylo velmi špatné, kdybychom se jeli projet do Dortmundu, což je od nás téměř 750 km, a na místě zjistili, že auto v pořádku věci nemá, věci, které jsme mohli zjistit už po telefonu během 5 minut. Ono jet celou noc někam, ráno přijet k autu a zjistit, že je všechno špatně, není zrovna dobré. Proto si to nejdřív obtelefonováváme. Když přijedeme na místo, tak samozřejmě máme seznam, aby jsme něco nepřehlédli. Sice děláme auto už velmi dlouho, už brzy budeme mít tisícího zákazníka, ale přesto by se mohlo stát, že něco přehlédneme a nebylo by to dobře. Takže podle seznamu odkontrolujeme velmi mnoho parametrů. Ta kontrola trvá zhruba hodinu, někdy míň, někdy díl, podle toho, kolik je potřeba odkontrolovat na autě. Kontrolujeme technické kvality vozidla, snažíme se vždycky s autem se svést, aby jsme poznali, jaký je jeho technický stav. Kontrolujeme, jestli auto bylo lakované, bourané po nehodě. Kontrolujeme samozřejmě i původ toho vozidla tím, že prohlížíme německé doklady, jestli je to řádně odhlášeno, jestli má správné homologace, výrobní štítky, tak, aby nedošlo k problémům při jeho přihlášení. Věřte tomu, že jsme za svoji dobu působení zjistili velmi mnoho závad, když bychom auto koupili, že by tady vůbec nešlo přihlásit. Jelikož jsme samozřejmě několikrát už si na to vylámali zuby a ty zkušenosti dneska máme, proto se to nestane, aby auto, které koupíme my, mělo problémy s přihlášením.